Jak v Simicích vytvořit vlkodlaka, teď vám to ukážu. Nejdřív musíte najít v lesích vlkodlaka, při nejlepším toho vůdce, protože on umí proměňovat a s ním se co nejlíp seznámit. Požádat o prokleté kousnutí. Týpeček se v ten moment promění a vyjede po vás a kousne vás a promění vás. Celý je to doprovázený moc hezkýma efektama. Proměna potom trvá několik hodin simíkovských, takže jenom chillujte, bude vám blbě a potom se prostě proměníte. Zase takový krásný efekt. A je to. Jestli se vám takovýhle typ kontentu líbí, nezapomeňte hodit like.